Čau, čau, já vás zdravím. U telefonu je Felix Zokovole. A říkal jsem si, že... buďte mý miláčci, protože, vole... To je úplně jednoduchý. Třeba... Bros, to je bývalý mámy přítel, ten byl ještě třeba v pohodě. Jsem ho měl rád. Říkal... Mě měl uloženýho v telefonu jako miláček, vole. Tak, vole, buďte mý miláčci, protože, vole, se vám to vyplatí a hlavně nám nedělejte nějaký větší problémy, protože nemám jak možnost se bránit, víš co. Tak prostě, tak, no, takže pohoda. Čímž bych chtěl pozdravit všechny a zatím čus.